se právě v Průhonickém parku a velice se tady páčí, protože my tady s Kájou, tady Kája prosím, a tady Zůza. Ne, Zuzany, tohle nedělej. To je Pája, pardon. Tak tady prostě zkoušíme, co tady, jako by se zkoušíme z toho, jako jak z té školy přijde pár desítek let, nebudeme si nahávat, ale tady zkoušíme s Kájou, nebo já nevím, jak tady zkoušíme názvy ty latinské, takže třeba Kájo, jak se to řekne latinsky? To je Exmolipuli. Exmolipuli říká, nevím, jak si to pravda, ale počkejte, je to Exmolipuli přesně, ale ještě pojde asi jedno, Exmolipuli examis. No jasně, protože tohle je obecný, ano, takže tam musí být to hamis. Jasně, jasně. Jasně, takže Exmolipuli to je jakože šeřík velký a to ještě musí být to obecný, že ano? Ano, přesně tak, to měli že ano. Správně. No a tady vidíme, že tady úplně to rostlinstvo je to takové to mírnopásné, takové to, co bývá třeba v horách, v jeseníkách, může najít dokonce stejné kytky, co stojí skoro u středu města. Pavle, teďka mi to ale vysvětlí, jak se to může stát. To jsem myslela tak, že prostě tady je taková dobrá půda, v podstatě tady dole jsou prameny, velké prameny. A ty tak jako kdyby ty kořeny si berou z těch pramenů tu vodu a ta voda je v podstatě stejná jako na těch horách. Takže my teďka vyzkoušet z nějakého názvu, z nějakého stromu, ať ti to milé rád řeknu, ať uvidíme, milé ti to rád řeknu, jak uvidíme, jak to řekne. Vlastně prosím tě, tady ten statný klacek, ten strom. Statný klacek. Jak pak se jmenuje? No, statný dvěka, jde si do respektu. No. Česky a i latinsky, protože prostě mladá léta, když jsem se to učil, to už pak dávno. A tak bych se rád poučil, jak se tady jmenuje. Jmenuje se to Eluntes Territorium Milonium. Milonium, proč Milonium? Protože je to prostě milé. Milý strom, který má milé vlastnosti. Pohladíte větičkou, uděláte něco jiného, nebudu říkat, protože ten strom je takový, prostě má ty vlastnosti, co někdo hledá, prostě sexuální náruživost v lese, tak jde do lesa, jde za milým a strom v podstatě mu udělá, co bude chtít. Ano, přesně tak. Jí prostě to velmi pálí ještě. Už to věci protože už se vypíjí baterka. Takže děkujeme za pozornost, těšíme se u dalšího pořadu, jak se to řekne latinsky. Čau, to přiví.